lidi, vítám vás z toho tutoriálu na frontflip. Co je u toho nejdůležitější? Zase odraz. Jak jinak? Takže jo, pojďte blíž. Odrazíte se s obou nohou ze špiček, ruce jdou nahoru a náhle poté, to mám z navigace, jo, vždycky. No a potom se jakoby zabalíte a je důležitý nebalit to takhle, ale takhle nebo takhle. Ruce jdou buď, jsou takový dva typy základní. Jeden je buď, že jakoby se ruce, jeden je, že ten základní, že ruce jdou nahoru a potom takhle ke kolenu, balíte to tady, prostě zvenku a potom je druhej a to jdete jakoby rukama takhle, prostě hop, tomu se říká rusak, ruce jdou takhle dozadu, potom nohy se přitáhnou jakoby takhle, zase na široko a je to rusak, já vám, jsem vám teď ukázal tam toho, takže teď vám ukážu ještě toho rusačka. Tak jo, to je ten rusák a je dobrý vždycky si jakoby to trénovat takhle na nějaký vyšší věci jako já a potom až to jít na zemi anebo ještě tamhle z vejšky. Tamhle máme nubího a hromadou listí, takže vám to ještě ukážu z toho. Trénovat. Takže jo, ještě si to shrnem, ruce nahoru, balíme na široko a rotujem. Takže jo, to bylo pro ten tutoriál všechno, doufám, že se vám to líbilo, něco vám to dalo a zatím čau. Jo, čau lidi, vítám vás tohle z toho tutoriálu na frontflip, tentokrát to bude tutoriál na frontflip.